Hezký den. To dnešní vysílání bude patřit tématu nevěry, návratu, zda je to možné, nemožné, těžké a co všechno s tím souvisí. Inspirovala mě k tomu tahle otázka. U muže mám pocit, že neví, co sám se sebou a tak chce zažít něco nového. Odstěhoval se, má novou lásku, prý už mě vůbec nemiluje. Je možné ještě takovou situaci spravit, když je tam ta milenka? A když bych k tomu přidala ještě otázky, které ke mně přišly v poslední době, tak je tam třeba ještě podotázka, a co když je v tom vztahu s tou milenkou mezi tím už i dítě, ale on se vrátil zpátky, jak s tím pracovat, jak to překonat. A tak dnešní video bude patřit opět tématu nevěry a jak s ní vlastně zacházet, a co si z toho odnést, jak případně zahojit ty rány, které tam jsou. Tak teď přemýšlím, kde začít, protože to, když žena nebo muž odchází za nějakým milencem nebo milenkou, má samozřejmě mnoho různých důvodů. Někdy je to určitá vnitřní nespokojenost a doufání, že to jinde bude lepší, nebo ta zkušenost, že je to jinde lepší, že ten jiný partner nebo partnerka mi najednou dodává to, co mi doma tak dlouho chybělo. A to bych řekla, že je úplně nejčastější spouštěč, kdy se objeví někdo, s kým najednou prožíváme to, na co už jsme třeba vůbec i zapomněli, že může být. Typicky pro ženy to často bývá pozornost a přítomnost, kterou dostávají od toho jiného muže, milence. A zase ve vztahu mužů k ženám to taky bývá určitý typ pozornosti a přítomnosti nebo zase sexuality. Určitě se to nedá typizovat, těch důvodů tam může být celá řada, ale co bývá takové shodné, že ten milenec nebo milenka zkrátka zaplňují nějakou potřebu, která dlouhodobě nebyla naplňovaná, alespoň ve většině případů. A samozřejmě i otázka, jestli pokud odejdeme za tím druhým partnerem či partnerkou, to v tom vztahu vydrží. A jestli bude mít pořád takovou pozitivní dynamiku, anebo jestli se to bude měnit, protože pochopitelně v mnoha případech se to mění. Ve chvíli, kdy ten vztah už není jenom milenecký, ale je z toho takové to běžné soužití, každodenní život, se vším všudy, tak se do procesu zapojují nejenom ty praktické záležitosti každodenního všedního života, ale i naše vnitřní vzorce, protože my máme určitý svůj způsob, jak fungujeme a nefungujeme, a to dříve nebo později také vstupuje do hry. Čímž nechci říct, že by vztah s tím novým partnerem nebo partnerkou nemohl být třeba i diametrálně odlišný, ale určitou část si vždycky neseme sebou. No a teď je otázka, kterou jsem dostala v různých variantách, a jak to tedy jako je, když on či ona odejdou za tím milencem či milenkou. Má smysl třeba ještě čekat, že se to změní, že se to zlomí, že se to vrátí, že on či ona se vrátí zpátky a že ten vztah bude dobrý a nebo ještě lepší, než jsme měli předtím. A pochopitelně tahle šance tady je vždycky. A záleží na nastavení mysli a na rozhodování obou dvou. Já bych to teď vzala ještě z pohledu toho podvedeného partnera nebo podvedené partnerky, a protože typicky ve vztahu také spoustu věcí zanedbáváme. A když spadneme do toho každodenního prožívání a starostí a pracování a pečování o děti, o domácnost a tak dále, tak my taky často nejsme tou úplně nejlepší verzí sebe sama. A v podstatě se projevujeme jinak, než když jsme do toho vztahu vstupovali, což je velmi běžné. Nicméně, když se na to trošku podíváme s odstupem, tak si řekneme, vlastně chtěla bych sama se sebou nebo sám se sebou ještě žít, když bych se projevoval takovým či makovým způsobem, protože my pak vidíme vlastně toho partnera nebo partnerku, že jsou takový nevrlí, nevšímaví, že nám nedávají to nejlepší a vidíme, čeho všeho se nám nedostává. Ale když se na to podíváme z druhé strany, a tak nějak s nadhledem se pokusíme vidět sami sebe, jak se projevujeme, tak velmi často zjistíme, že se po těch pár letech vztahu projevujeme docela jiným způsobem, než když jsme byli na začátku
a kdy jsme vůči tomu svému partnerovi či partnerce pravděpodobně také měli mnohem víc jemnosti, respektu, pozornosti, lásky, citu, vášně a podobně. To znamená, že nejenom něco jiného dostáváme, ale také něco jiného dáváme. A ta bolestná zkušenost toho, že partner nebo partnerka odchází, nebo že by mohli odejít, tak jsou samozřejmě takovým hodně silným alarmem k tomu, abychom se vrátili k sobě sama. Protože někdy v tom vztahu dochází i k tomu, že my vlastně jako zapomeneme sami na sebe a snažíme se o všechny a o všechno pečovat a zapomínáme na naše vlastní potřeby, na naše vlastní pocity. No a ta nevěra nebo ta možnost vlastně toho odchodu je něčím, co nás učí brát tu pozornost zpátky k sobě a dříve nebo později se snažit žít tak, aby nám osobně to dávalo smysl. Nicméně ve hře bývá velká spousta bolesti, vzteku, zranění, ztráty důvěry a zpravidla to chce opravdu hodně času a trpělivosti, aby ta důvěra byla znovu nalezená. A to si myslím, že je důležité vědět pro ty partnery nebo partnerky, kteří měli milence či milenku a chtějí se do vztahu vrátit znovu do toho původního, tak s čím se vlastně můžou setkat. Jo? Že je velmi časté, že ten podvedený či podvedená vykazují velkou míru stresu a nedůvěry ještě dost dlouho po tom zážitku. A to třeba i přesto, že už opravdu nemají důvod být kolem něčeho nervózní nebo na něco žárlit. V souvislosti s prožitou nevěrou se také nezřídka mluví o posttraumatické poruše. A to znamená, že ten podvedený partner nebo partnerka, kteří tedy ztratili důvěru, prostě řekněme, že jim bylo lháno, že se něco jiného dělo a něco jiného bylo projevováno nebo vyřčeno. Takže oni ztratili důvěru a velmi často to potom doznívá ještě nejenom týdny, ale měsíce a někdy i roky poté, kdy na nějaký jednoduchý spouštěč, třeba že se ten partner zdrží někde nebo partnerka a nepřijde v ten avizovaný čas, tak se vlastně dá do pochodu celá ta reakce toho traumatu, toho zranění, jako zase je s někým. A vlastně tam přichází třeba i velmi iracionální strach, který nebývá vždycky úměrný těm faktům, protože já nevím, že ho se zdržel, protože já nevím co, dopravní zácpa, něco opravdu jako banálního, co se děje, ale ta reakce toho strachu a vnitřního stresu bývá často neúměrná právě z důvodu tady té posttraumatické poruchy, jak to bývá odborně označováno. A také mají ti podvedení partneři velkou tendenci se někdy doptávat na všechny možné detaily toho, co se dělo, jak se to dělo. A zase to bývají takové hodně až nepříjemné konfrontace. Nicméně tomu člověku, který zažil tu ztrátu důvěry, tohle pomáhá, jak kdyby znovu získávat půdu pod nohama. Protože z toho, co nebylo vyřčeno, co bylo zamlčeno nebo co bylo dokonce jinak pojmenováno, z toho je taková mlha a v tom vztahu vzniká odstup. Kdežto, když se ty věci říkají na rovinu, tak jak byly, tak ono nám to dává pevnou půdu pod nohama. A přestože ta pravda je taková bolavá, tak nás to může začít ukotvovat. Pochopitelně to má i svoji stinnou stránku, že když se moc doptáváme na to, a co si s ním dělala, nebo co si s ní dělal a chceme vědět všechny ty detaily a dostaneme je, tak nás to potom může zraňovat třeba až nadmíru, protože my si k tomu přimyslíme další spoustu věcí, které tam třeba ani nebyly. Nicméně je to opravdu způsob, jak znovu postavit takovou pevnější základnu. Já to teďka vezmu do trošku jiného kontextu, kdy jsem slyšela, že co se týká léčby protialkoholní, tak u toho člověka, který je závislý na alkoholu, vzniká velký posun ve chvíli, kdy on, řekněme, dochází do té nějaké terapeutické skupiny a teď tam má odpověď na otázku, tak co a kolik si jako vypil.
A on řekne, a nic, nebo no, tak měl jsem dva panáky. A vlastně zamlčuje, že to bylo jinak. A k tomu posunu dochází ve chvíli, kdy ten člověk řekne, no, tak jsem vypil dvě lahve tvrdýho. A vlastně řekne tu pravdu. A to bývá právě ten bod zlomu a ten bod posunu. A podobně tomu bývá i v těch situacích, o kterých mluvím, v souvislosti s nevěrou, že se něco mění, něco se láme, něco se posouvá ve chvíli, kdy ty věci jsou pojmenovány pravdivým způsobem. A i když ta pravda bolí a pálí, tak ona ale umožní získat jednak pevnou půdu pod nohama a jednak umožňuje zblížení těch partnerů, mezi kterými došlo ke ztrátě důvěry. Protože dokud je tam ta mlha, zamlžování, zamlčování, ticho, tak ono to vytváří odstup a neproudí tam energie a opravdu nejde nějakým způsobem znovu vytvořit ten intimní vztah. Takže, když už jsme v situaci, že chceme vlastně poté, co tam došlo ke ztrátě důvěry, znovu vybudovat a posílit to partnerské pouto, tak k tomu samozřejmě patří spousta věcí. Jednak se díváme jeden a ideálně oba dva na to, co jsme tak nějak zapomněli dělat v tom vztahu, jak jsme zapomněli vyživovat sebe sama a současně toho partnera nebo partnerku. A tam pravděpodobně najdeme velký seznam toho, co jsme zanedbávali ve vztahu k sobě a ve vztahu k tomu druhému. A pak jdeme a opravdu vědomě naplňujeme tyto potřeby, které třeba právě hodně dlouhou dobu byly ponechány stranou. A to, že cítíme ten vztah, znamená, že do toho vztahu zkrátka zakotvujeme chvíle, které jsou vyživující, podporující, obohacující. A kdy spolu trávíme ten takzvaně kvalitní čas, což může být procházka, může to, že se společně podíváme na film, může to být, že společně mlčíme a držíme se za ruku, může to být, že si vyprávíme o tom, co jeden a druhý prožívá, co cítí, co by si přál nebo přála. A nepovídáme si jenom o tom, co je potřeba nakoupit a zařídit a tak dále. A tohle, když se děje krůček za krůčkem, tak znovu vzniká to partnerské pouto. No to není zas taková velká věda. Stačí se podívat na to, co děláme v začátcích vztahů, kolik tam bývá doteků, kolik tam bývá těch společných chvil, které trávíme sdílením, anebo tím sdíleným mlčením, ale takovým vědomým bytím spolu. A ano, já vím, že řada z vás řekne, no jo, ale dneska na to už nemám vůbec čas. Nicméně, i kdyby to byly malé chvilky, které tímto způsobem společně trávíme, tak to udělá velký rozdíl. Ono to samozřejmě čas hraje roli, asi spousta lidí po pár letech vztahu s několika dětmi doma a s pracovními závazky nemá čas každý den 5 hodin chodit po parcích a zahradách a lukách a hájích a držet se za ruce, jako když jsme byli třeba studenti a co já vím. Nicméně, stejně je tam prostor, obrovský prostor vytvářet ten kvalitní vztah. A většinou to bývají jiné důvody, proč si říkáme, že to nejde. No a pak je důležitý faktor čas. A jak už jsem zmínila, třeba na straně toho partnera, který podvedl, se vlastně opravdu obrnit tou trpělivostí a svým způsobem, jak kdyby vydržet tu někdy fakt velkou nedůvěru té druhé strany a znovu vyptávání se a doptávání se, i když to může vypadat, že to je opravdu už nesnesitelné, i když jste si to řekli už 100krát, i když už to bylo několik let zpátky, tak se na to dívat trošku jinou optikou, protože velmi často v těch situacích nemluvíte s člověkem, který je schopný s nadhledem racionálně uvažovat, ale vlastně jednáte s tou zraněnou částí, která je iracionální a která spouští emoční reakce, které třeba ani nejsou už založené na pravdě, na skutečnosti, ale ten daný člověk to nemá úplně pod svojí kontrolou. Tak to jsou některé faktory, které je třeba vzít do hry, když se vracíme znovu do vztahu, kde vznikla ta nevěra, jak se říká. Samozřejmě můžeme usilovat o ten ideál toho, že se tak milujeme, že nechceme
druhého partnera omezovat a že to vlastně není nevěra, že to není něco, co by se stalo nám nebo nám na úkor, ale že to je zkrátka to, že on či ona měli nějaké své nenaplněné potřeby, že nám nechtěli způsobit zlo, něco ošklivého nám provést, ale v podstatě se starali o sebe a chtěli zažít něco z toho štěstí a tak šli za tím. Jo? A my jako správné milující bytosti bychom jim to měli přát a neměli bychom se snažit je vlastnit. A pochopitelně je to krásný obraz, ale v realitě se potkáváme většinou s tou bažinou všech těch emocí, všech těch propadů, všech těch pocitů, nejistoty, vlastní nedostatečnosti, smutku, vzteku a tak dále. A ta filozofie není úplně dostačující náplast na tohle všechno. To znamená, že pokud ty pocity tam jsou, tak my potřebujeme pracovat s tím, co tam je, a ne se snažit naskočit do nějakého ideálu neomezující lásky, pokud v sobě máme tu bažinu těch propadů a těch pocitů, které nás táhnou k zemi. Protože i s tím musíme pracovat, i to musíme nějakým způsobem uznat a uvolnit. A neříkám, že bychom neměli se pokoušet usilovat o ten ideál té nevlastnící lásky, ale zrovna tak je úplně OK si říct, hele, tohle já jako nedám. Prostě jako chápu, že máš nenaplněné potřeby, ale opravdu nechci žít ve třech, nechci žít v milostném trojuhelníku, je to na mě moc, bere mi to hrozně moc energie a stojí mě to spoustu nervů a i když chápu koncept nevlastnění a tak dále, tak jako fyzicky v tom nejsem schopný nebo schopná žít. A je to úplně, úplně OK. No a když se na to podívám znovu ještě z perspektivy toho, kdo byl podvedený nebo podvedená, i když ten výraz je takový, že vlastně jako to ukazuje, jak kdyby nám ten druhý něco provedl, jo? Ono ve výsledku ten druhý opravdu šel za tím svým štěstím a nechtěl ubližovat, ale jenom chtěl naplňovat to, po čem touží. Každopádně z perspektivy toho, kdo seděl doma, tak ve výsledku tou cestou je, že my potřebujeme najít něco, co pro nás má větší váhu. Jak kdyby nemůžeme veškerý svůj život opřít o ten vztah. Jo? Takže samozřejmě vztah je velmi, jako vztah a vztahy v našem životě jsou velmi esenciální součástí toho, jak se cítíme. A my jsme přirozeně vztahoví jako lidi, a chceme ve vztazích žít, potřebujeme čerpat tu výživu z toho, že se ve vztazích pohybujeme, že dáváme a přijímáme lásku, pozornost, podporu a tak dále. No ale současně, pokud celý náš život je jak kdyby opřený jenom o vztah a kvalitu vztahu, tak je to současně velmi křehké a my potřebujeme těch opor nebo podpor nebo pilířů našeho života mít víc. A proto je to vždycky taková pozvánka podívat se, aha, které ty pilíře mého života jsem třeba zanedbávala, že se mi zhroutilo úplně, ale úplně všechno. A kde můžu znovu čerpat sílu, co mi ještě dalšího dává smysl, jak se ještě dál můžu realizovat. A i když tam ty odpovědi nejsou hned, tak postupně můžou začít přicházet krůček za krůčkem a objevují se nové příležitosti, nové perspektivy, nové zážitky. A opravdu ta otázka je, jak můžu žít plnohodnotný, radostný život, nezávisle na tom, jestli tenhle člověk je či není součástí mého života. A tím nechci říct, že by se nás nemělo dotýkat, když ztrácíme partnera nebo partnerku, tomu zkrátka patří jako všechno, všechna ta nervozita, bolest, vztek, truchlení a podobně. Ale současně je důležité vědět, že ten život není jenom o tom a že dříve nebo později to opravdu odezní a začnou se objevovat nové horizonty našeho života. A i když to na začátku je pouze ta teorie, kterou nedokážeme prožít, tak později už to začne být i tou životní praxí.
Tak to jsou takové střípky a inspirace. Já jsem ještě zmínila i tu situaci, kdy třeba z toho mileneckého vztahu navíc ještě vzniklo dítě. Takže tady pak máme tu původní rodinu, ale vlastně nově vzniklou rodinu. A jak s tímhle vším zacházet? Určitě to vyžaduje obrovskou dávku trpělivosti, nadhledu, soucítění, vnímavosti. Ale řekla bych, že abychom vůbec takovou situaci dokázali nějakým způsobem zpracovat, tak opravdu tím základním pilířem je určitá výživa, kterou dodáváme sami sobě. Takže to jediné, o co se jak kdyby můžeme opřít, je určité ukotvení v sobě samých. A to, že dokážeme s citem a láskyplně naslouchat svým vlastním potřebám, naplňovat je, tím zkrátka získáváme mnohem větší sílu do čehokoliv dalšího, co se nám v životě děje, do jakýchkoliv dalších situací. A když se vrátím k té otázce, jako jak vlastně s tím pracovat, lze to překonat, má to smysl. Někdy ano a někdy ne. Někdy je to tak chronická situace bolesti, do které ve výsledku si řeknete, že je lepší nešťourat do toho. A zase mnohdy naopak má smysl tomu vztahu, který byl třeba po nějakou dobu zanedbaný a takový podvyživený, tak mu dát tu pozornost, dát mu tu energii a začít ho budovat na nových základech. A jde to, jde to. Opravdu typicky v tom vztahu vzniká odcizení z věcí, které nebyly vyřčené, které nebyly vyjádřené, které nebyly prožité, které jsme sami v sobě polikali, tutlali, nevyjadřovali. A nebo to vzniká opravdu z nějaký vnitřní frustrace, která ani se vztahem nemá nic společného a my se cítíme na nějakém blbém místě v našem životě a tu frustraci potom projekujeme do našeho partnerství a říkáme si, že za to může on nebo ona a že v tom vztahu se nemůžeme realizovat, ale přitom to souvisí s námi samotnými. A bývá těžké to rozklíčovat, co to je, protože si zkrátka někdy potřebujeme poodstoupit, abychom to dokázali vědět a vidět z nějakého nadhledu a nových úhlů pohledu. Tak, jak jsem říkala, jsou to střípky, jsou to zamyšlení. Nedám vám žádný jeden návod, jeden recept nebo jednu šablonu, která by fungovala pro všechny. Každá ta situace je opravdu jedinečná a nedá se říct tak a tak. A potřebujete následovat svoje srdce, potřebujete mít respekt k sobě sama. A potřebujete mít určitou dávku trpělivosti a všem, kdo jsou v nějaké takové situaci, ať už v jakékoliv roli, a tak přeju asi hlavně té lásky a respektu k sobě, protože oni tam většinou všichni v těch trojúhelnících bývají takový zraňovaní. Já jsem hlavně mluvila o tom, kdo takzvaně podvádí, o tom, kdo je podvedený. Ale samozřejmě je spousta bolesti i na straně té třeba milenky a nebo milence toho třetího partnera, který tam čeká, že se třeba něco jako změní, že oni budou tím hlavním a nebo tou hlavní. A ono se to často nemění a často se to nemění dlouhé roky. A někdy ta osoba zjistí, že takhle strávila většinu svého života nějakým čekáním na iluzi. A proto říkám, a důležitý je opravdu respekt ke svým vlastním pocitům a takové vnitřní vědomí a vědění, že já si zasloužím lásku, a já si zasloužím plnohodnotnou výživu v tom vztahu. A ten respekt, který máme sami k sobě, potom nějakým způsobem i vyzařujeme ven. Takže se určitým způsobem chráníme a přitahujeme k sobě vztahy, které nám víc toho respektu a výživy můžou dodat, než když k sobě tu lásku a respekt nemáme a pak k sobě přitahujeme vztahy, kde potenciálně prožíváme víc a víc té polovičatosti a bolesti.
Moc bych si přála, aby to, co tady ode mě posloucháte, pro vás byla jenom teorie, kterou ve svém životě potřebovat nebudete, ale pokud je to něco, co je pro vás aktuální, tak vám moc přeju, abyste tím prošli s lehkostí, i když to asi úplně nejde, ale zkrátka, pokud možno co nejrychleji a s pocitem, že vás to něco naučilo, že to bylo důležité a že jste o kus blíž sobě sama a silnější vevnitř. Jinak, co se týká vztahových témat, tak pořád ještě v těchto dnech, ještě do čtvrtka, včetně můžete jako ženy vstupovat do online kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Uzdrav svůj vztah k mužům. Je to 4-týdenní kurz, který provázím po dobu těch 4 týdnů a učím v něm ženy, jak přenastavit něco v sobě, tak aby ve vztahu k mužům prožívali víc lehkosti, víc radosti, víc lásky, víc výživy, víc pozornosti. Uzdravujeme vztah s tátou, ať už tam táta byl nebo nebyl, ať už žije nebo nežije, s bývalými partnery a pokud tam je i partner, tak s tím partnerem, s tím, že ti muži nemusí dělat nic, protože je to všechno naše vlastní vnitřní práce. A také se věnujeme tématu partnerské polarity a tomu, jak si vyjadřovat lásku, tak aby to na druhou stranu opravdu dorazilo. Takže to je ještě pozvánka, pokud tohle video posloucháte v čase vysílání nebo pár dní po, tak ještě můžete vstupovat do kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který má otevřené brány do čtvrteční půlnoci 21. října. Podrobnosti najdete na mém webu denisapavlčková.cz. Mějte se krásně a já se budu těšit zase na viděnou.